Vraťte se. Počkejte chvíli, zasněte. To jsem nebyl já, to je aktivace zvenčí, něco se děje. Uvidíme, co to je. Nevíme, co se děje. Vážení, tiše, tiše, jsem Antik, jsem něco víc než vy. Podařilo se vám sestavit bránu. Chtěli jste to? Nebo ne? Byl to váš úmysl? Nebyl. Byl to váš cíl? Ať to bylo tak, či onak, podařilo se vám to. Víte, co to pro vás znamená? Byl jsem nucen sem dojít, bránou projít a na vás se podívat. Přicházím z vesmírné aliance, sdružení mnoha planet a jiných civilizací. I vy byste mohli být součástí naší vesmírné aliance. Chtěli byste? Máte na to? To samozřejmě je potřeba prověřit. V následujících dnech vás čeká několik těžkých úkolů, velmi těžký výcvik, kde zkusíme, zda máte na to stát se součástí naší vesmírné aliance. Budete také navštěvovat různé planety a zkoušet, co ve vás je, a my všichni společně s vámi budeme doufat, že se stanete součástí vesmírné aliance. Tiše, tiše, tiše. Prosím, běžte dnes nabrat síly, ať jste připraveni na zítřejší den. Rád jsem vás poznal.